Zdravíme vás, milí přátelé a diváci televize Kabátice. Vítáme vás po delší době opět u pořadu... Povyražení. Ano. Peťa, tak kde jsme si dneska povyrazili? Dneska jsme si povyrazili někde na sluníčko. Ano, dneska bude sami opět vidíte. Sluníčko prát plnými silami, až 37 stupňů ve stínu. No ale v pozadí je to hlavní, kam my dneska vyrazíme, nebo povyrazíme. A to je Hrad Házenburg. Tady na Litoměřicku v Čechách, takže my dneska vyrážíme tam. Vypadá to kousek, ale cesta je před náma velice dlouhá a na tom sluníčku vidíme. Přesně tak. Tak těšíme se na ten výhled, co bude nahoře. Postupně na vrchol cestou jsme natrhali zbylé rostliny, které ještě v tom suchu kvetou a rostou. A které to jsou, už nám poví naše moderátorka Jiřina Klečková, která je s námi. Dobrý den. Takže Jiřinko, co ještě teda vůbec v tom suchu můžou diváci vidět, co kvete a roste? No, tak tady už, jelikož je to v místě, kde je největší sucho v České republice, takže už toho asi moc neuvidíme. V první řadě bodlak, který je odolný asi vůči všemu. Potom řebříček lékařský a čekanka obecná. A čekanka, vidíte, že už tež z posledního kvete, už to asi dlouho. Ale jsou to opravdu pouze ty odolné rostliny, že jo? Je těch kytiček už tu málo, akorát dozdravají trnky, ty budou asi dříve, protože v tom bedru asi se zeschnou. No a jak vidíte sami kolem nás? Tráva krásně žlutá. Ještě tam máš žlutá. Jednu bylinku, co to je? Vyzkoušíme ho, Marku. Nějaký kakost, taky odolná rostlina. No už tam není. Je tady. Ale jak říká, to už je poslední, tak jsou to opravdu jenom ty nejodolnější rostliny vůči suchu. Ani tak tráva. Zatím vidíte kolem stromy suché. Je to tam se podíváme za chvíli do lesu a příroda. My jdeme na vrchol, na cintorín. Cestou jsme museli zdalávat opravdu těžké úseky. Tak, a jsme na nejvyšším bodě tady vůbec. Ano, nacházíme se v Českém středohoří, přímo na věži na Cimprlíně hradu Házenburg. No, každopádně tento hrad byl postaven v roce 1250 rodem Lichtenbergu. Je tedy velice starý, no ale ten výhled tady z okolí je doslova fascinující. Za chvíli uvidíte další záběry. No, kromě toho, tak na zdejším vrchu žije mnoho ptactva, druhů ptactva. Jsou to zejména holuby, ale taky mnoho dravců, jako je káně, jestřáb, taky sokoly se tady vyskytují. A slavíci. Ano. To jo, dva největší. Jej, Marie, tak to je brutál. Vinice, tam vzadu České středohoří. Celé České středohoří. Vzadu hora Říp. Mlze. Není vidět moc. Zdejší Černá věž. A celé okolí tady hradu. Pole, samé pole. A samozřejmě i zde nahoře jsou vosy. A hodně vos. Tak i v tomto suchu rostou. Co na to Mikološka Jiřina Klečková? Že rostou, ale ne všude a všechno. A to je co? Co to je za nějaký rizec? Spíš to ze spod veber. Nějaký stromový. Stromová houba. Krásná. Tam je taky, podívej. Kde? Tam on.
No. No ale je velká masa. Tak, milí diváci, sami se podívejte, jak ty lístečky jsou suché. Mě to trápí nás to už hodně dlouho. Je to vidět i na zemědělských rostlinách, tak i na stromovinách. A uvidíme, co bude dál, když nám ty stromy fakticky uschnou. Tak to nebude žádný kyslík. Na okoře cesta jako žádná zesta, tak. V Blesku rychle jsme se přesunuli z Hazendorfu Burku tady na Okoř, hrad Okoř za námi. O kousek dál, nad Kladnem, pod dalšími městy. Pod dalšími městy. Ve středočeském kraji. Před Prahou, no. No, a my se za chvíli podíváme blíž. A uvidíme, co nám toto hrad nabízí. Tak první písemná zmínka tady právě o hradu Okoř je z roku 1227. Ovšem od roku 1773 tento hrad pustl až do této podoby, jako je dnes. Ovšem, hlavně turisty je velice vyhledáván, i když teda nenabízí něco extra, ale místní úřad se snaží tento hrad zviditelnit ještě víc, pořádá zde koncerty každé léto pravidelně, takže i tak nadále je znám tento hrad v celé, dalo by se říct, České republice a je navštěvován tedy turisty ze širokého okolí. Tak a je tady konec našeho povyražení. Ano, my jsme si dneska povyrazili na Hazendorf a Okoř. A Okoř, no a my se někdy budeme s vámi těšit do dalšího dílu povyražení. Děkujeme taky kameramance Jiřině Klečkové. A vy se diváci, mějte krásně. Naschledanou. Naschledanou.